Ahoj, tady Jana Kiriaku, já vás zdravím z Prahy, z České republiky, ze srdce Evropy. A já jsem tady dneska s kamarádem a s kolegou, s Markem Vichem. Ahoj Marku. Čau Jani, ahoj. My si tady spolu dneska povídáme o sebelaskavosti, o tom vlastně vztahu, který máme sami k sobě. A o tom, jak když jsme k sobě více laskaví, tak se to potom odráží i na venek a vlastně na to, jak se vidíme v porovnání třeba s ostatními, nebo jak se chováme k ostatním. Marku, ty jsi kromě propagátora sebelaskavosti, taky lektor a propagátor mindfulness. Jak mindfulness a třeba sebelaskavost spolu souvisí? No, oni to jsou vlastně spojený nádoby. Sebelaskavost v jednoduchosti znamená být sám sobě nejlepším nebo aspoň dobrým kamarádem, kamarádkou, nehledě na okolnosti, nehledě na to, jestli se mi daří nebo nedaří. A mindfulness je schopnost všímat si a plně si uvědomovat to, co se odehrává teď v přítomném okamžiku. Takže když uvedu na příkladě, jak tyhle dvě situace spolu souvisí, tak stane se mi taková ta běžná životní situace. Jako třeba, že se mi nepovede zkouška, nebo mi nevyjde projekt práce, nebo se mnou rozejde partnerka. V momentě, kdy tam chybí sebelaskavost, což po generace a generace máme navyklí, že tam spíš není, tak buď to se začnu hodně litovat, jakože já chudá, co mi to život zase udělal, co mi to zase dal přes cestu, paralyzuje mě to takhle. Nebo se začnu hodně bičovat a začnu se hodně peskovat ve stylu, jako prostě jo, nedal jsi to, protože se špatně učil, jo, ten projekt ti nevyšel, protože jsi prostě línej a tak dále a tak dále. Tak v momentě, kdy nastane tahle situace a já zapojím všímavost, tak si všimnu, že se to děje. Aha, teď se mi to nepovedlo, já se cítím hodně smutnej, cítím se hodně naštvaný nebo cítím strach a tak dále. A reaguju na to tak, že mám tendenci se hodně litovat, nebo hodně se za to vinit a tak dále a tak dále. Čili v momentě, kdy já si toho všimnu a řeknu si, to je zajímavý, co se to teď děje za zvláštní telenovelu vlastně, jo, co tady se všechno rozjíždí na základě toho. Jinými slovy, ono je často špatný, že se nám něco nepovede, nebo nás někdo opustí, ale ještě mnohem horší často bývá, co následuje potom. Co si mi dokážem rozjet vlastně v hlavě. Čili, když si toho všimnu a řeknu si, že to je zajímavý, tak to trošku jako odlehčím a často to i stačí pro některý lidi, že už to není tak hrozný, dokážou se na to podívat kriticky a dokážou jít v životě dál, ale někdy, protože když je to náročná situace, tak to hodně bolí, někdy je potřeba sami sebe upečovat. A kdo nás vždycky nejlíp opečuje, no to je ten náš kamarád. Čili ten kamarád, ale ne ten kamarád zvenčí, ne ten partner zvenčí, ale my sami vlastně potřebujeme sobě dodat v tu danou chvíli tu podporu namísto toho, co bychom si podkopávali nohy. A to je právě ta sebelaskavost. Když se třeba jako pohladím a řeknu si, dobrý, ale tak se stalo, ale mám tě rád a jsem s tebou. Jo? Nebo kdy prostě si koupím zmrzlinu a řeknu si, hele, tak ti gratuluju prostě k další zkušenosti a tady se napapkej čokoládový zmrzliny a mám tě rád a tak, jo. Ten tělesný kontakt je tam právě hodně důležitý, protože často, když si to jenom řekneme, tak to není ono, ale když se prostě pohladím a řeknu si, jako mám tě rád, tak pak to opravdu jakoby funguje, ale aby to mohlo fungovat, tak si toho potřebujeme všimnout. No a to je právě to mindfulness. To je krásný. V kostce vysvětlený. A co se stane, ale když my vlastně chceme, jako hledáme pořád tu péči a tu laskavost a tu lásku právě a to ocenění zvenku, že chceme, aby ty ostatní nám říkali, jak jsme třeba krásné a úspěšné a tak dál. Místo toho, aby jsme si tedy sami to sobě poskytli. Do jaké pasti se možná dostáváme, když to hledáme furt zvenku? Samozřejmě cítím, kam to teďka jako vede. Dostáváme se do té pasti, že jsme závislí. Že jsme závislí na druhých lidech. A že nemáme naše okolnosti pod kontrolou. Jako to, že se něco stane. Že někdo odejde z života.
ten skvělý chlap prostě byl úžasný a najednou je prč. Trh za mladší nebo za starší, já nevím, prostě už tady není. Jo? Tak zboří se nám samozřejmě jako svět. Ale pokud my budeme to řešit tím, že budeme dál doufat, že přijde nějaký jiný princ na bílém koni, jo? Nebo že něco, někdo jiný z nás nám prostě pomůže vyřešit ten problém, tak jsme bohužel v té pasti. Protože dá se říct, že život nám tady ty lekce, kdy prostě něco odejde, kdy něco není ideální, klade do cesty proto, aby jsme víc poznali sami sebe, aby jsme se stali celistvějším. A celistvějším se člověk stává v momentě, kdy se začne mít víc rád. To je ale těžký. No, samozřejmě, že to je těžký, ale život je škola a vlastně každý máme zapsaný takový předměty, jaký jsme si zapsali. A klíčový vlastně je, když nám přijde okolnost do života, nestavět se k ní jako oběť. Čili oběť čeká, že něco zvenčí spasí vždycky. Jo? Někdo jiný mě zachrání. Partner, princ na bílém koni, politik, jo? Rodiče, děti. A ta vyzrálost je právě v tom, a já nebudu tvrdit, že jsem super vyzrálý, tady jo, jen tak pod čarou. Já mám jako naložíno po svým taky, a někdy to zvládám, někdy ne. Ale dobrý je, že vím, aspoň jako v té hlavě, když už to nevím v těch svých pocitech, kde často je ten maglajs, tak je dobrý, že vím, že jako oběť tu lekci vlastně nezvládnu, protože něco se mně stane, život mě nabídne, postav se víc na vlastní nohy, začni se mít víc rád, poraď si prostě sám. A když já dál budu čekat, že něco zvenčí mě vlastně zachrání, tak já se na vlastní nohy nepostavím. Takže prostě dál budu v tom životě dostávat ty lekce, dokud jednoho dne se to vlastně nestane. A abych se mohl postavit na vlastní nohy, tak potřebuju v sobě aktivovat tu kvalitu, tu milující kvalitu, tu podpůrnou kvalitu, já můžu říct mateřskou, pečující, aktivovat k tomu, aby mě právě zahojila a dodala sílu. Aby jsem se mohl vlastně postavit a čelit vlastně té situaci. Aby jsem, teď to zní vtipně, aby jsem sám sobě se stal tím princem na bílém koni. Jo. To je ono, u ženy to zní samozřejmě líp, jo? Sama sobě se stanu princem na bílém koni. No a ty si, Marku, založil úžasnou organizaci tady v Čechách, Mindfulness Club, který právě by vlastně nabízí lidem tady tu podporu vlastně s nějakým způsobem věnovat tady té mindfulness a sebelaskovosti a naučit se, jak být k sobě možná laskavý, je to tak? Co je misí tady toho českého Mindfulness Clubu? Tak Mindfulness Club, který sídlí tamhle za rohem, my jsme teď na Letný, tak vlastně za cíl přibližovat lidem přístupy a informace co nejsnažším způsobem. Čili pořádáme spoustu různých akcí. Pořádáme jak prostě akce zdarma, kam můžete přijít a prostě každý týden si očuchat nějaký přístup, nějakou metodu, nějakého lektora. Tak děláme i intenzivnější akce, i samozřejmě tréninky více týdenní. A to právě za cílem nabídnout lidem různou škálu toho, jak můžou rozvíjet přijímavost a sebelaskavost ve svém životě. A do toho samozřejmě je naším dalším cílem, úplně stejně důležitým, je spojovat právě lidi, který to zajímá, i lidi, kteří to předávají dál. To znamená lektory, jako třeba tebe, nebo mě a spoustu dalších lidí. No, čili budujeme jak komunitu, tak i prostor, kde se vlastně tohle dá rozvíjet. Takže já bych vlastně to viděla, že je důležité, aby si člověk sám sobě uměl opečovat a nabídnout si tu laskavost a vlídnost. A na druhou stranu je vlastně důležité, ale mít nějakou komunitu, která se navzájem bude inspirovat, podporovat, a to vlastně ten český Mindfulness Club nabízí. Přesně tak. Samozřejmě je to nějaký větší cíl. My k tomu se snažíme směřovat, aby bylo víc komunitních akcí, aby se lidi na naší platformě víc potkávali. Proto třeba i občas děláme konference, kde se těch lidí sejde víc. Jo? Nicméně
zcela nekomerčně tady teď musím jako prohlásit, že ten základ té komunity je v tom, že si najdete ve vašem životě někoho, ne někoho, kdo je super jako všímavý člověk a Mr. Mindfulness, což já třeba nejsem. No. Já to spíš umím lidem dobře vysvětlit a nějakou dobu to aplikuju. Ale je to vlastně o tom najít si člověka, který má chuť jako do toho, který má jako chuť v těch situacích vlastně nebýt v roli oběti, ale má chuť se z nich učit, něco se z nich dozvědět. Proměnit vlastně tu bolest v tu větší laskavost v sobě. Proměnit vlastně tu bolest v ten růst v životě. A pokud někoho takového máte, tak dobrý se prostě s takovými lidmi samozřejmě jako scházet a bavit se o tom, vyměňovat si zkušenosti. A pokud někoho takového nemáte, tak můžete přijít na nějakou akci k nám. No, tam takový lidi poznám. Super, Marku, díky moc. Vy, jestli máte možnost, koukněte na stránky www.mindfulnessclub.cz. Můžete taky kouknout třeba na moje stránky bevelinstitute.com nebo nás najít na Facebooku, Facebook Mindfulness Club, nebo třeba Facebook Jana Kiriaku. Já také pořádám workshopy, hlavně pro ženy, právě o laskavém přístupu k tělu pod organizací Embody Love Movement, která také dělá velmi záslužnou práci pro to, abychom se měli víc rádi a tím pádem si víc užívali prostě ten život, který tady máme. Tak jo, díky, mějte se krásně. Díky.